Om Namo Bhagavate Vasudevaya. We are reading from Srimad Bhagavatam, Canto 5, Chapter 5, entitled Lord Rshabadeva's Teachings, Text 1. Čteme Srimad Bhagavatam, zpět 5. kapitola 5. Pokyny pána Rsabadeva, šloka 1. Rshabhavacha Nayam Dihud Diham Bacham Nirloke Kashtana Kaman Arhate Vidbhujam Ye Tapodivyam Putraka Yena Sattvam Shudyet Yasmat Brahma Saukyam Tvanantam Rishabha Uvacha. Lord Rsabadeva said, Pán Rsabadeva řekl, Na, not. Ne. I am this. Toto. Deha, body. Tělo. Deha Barjam, of all living entities who have accepted material bodies. Ze všech živých bytostí, které přijali hmotná těla. Nriloke, in this world. V tomto světě. Krishtan, troublesome. Namáhavý. Kaman, sense gratification. Smyslový požitek. Arhate, deserves. Zasluhuje. Vidbhujam, of stool eaters. Těch, kteří žerou výkaly. Ye, which. Který. Tapaha, austerities and penances. Askeze. Divyam, divine. Božská. Putrakaha, my dear sons. Moji milí synové. Yena, by which. Kterou. Sattvam, the heart. Srdce. Shudyet, becomes purified. Očistí se. Yasmat, from which. Z čehož. Brahma, Saukyam, spiritual happiness. Duchovní štěstí. Two, certainly. Jistě. Anantam, unending. Nekončící. Translation and purport by His Divine Grace Srila Prabhupada Ki. Lord Rshabadeva told his sons, My dear boys, of all living entities who have accepted material bodies in this world, one who has been awarded this human form should not work hard day and night simply for sense gratification, which is available even for dogs and hogs that eat stool. One should engage in penance and austerity to attain the divine position of devotional service. By such activity, one's heart is purified, and when one attains this position, he attains eternal blissful life, which is transcendental to material happiness and which continues forever. Překlad. Pán Rsabadeva řekl svým synům, moji milí chlapci, ze všech živých bytostí, které v tomto světě přijali hmotná těla, nemá ta, jež byla dána lidská podoba, ve dne v noci těžce pracovat jen pro smyslový požitek, který je dostupný i pro psy a prasata požírající výkaly. Člověk se má podrobit askezi, aby dosáhl božského postavení oddané služby. Tak se očistí jeho srdce a když tohoto postavení dosáhne, získá věčný blažený život, jenž je transcendentální hmotnému štěstí. Purport.
In this verse, Lord Rsabadeva tells his sons about the importance of human life. The word Deha Bhak refers to anyone who accepts a material body. But the living entity who is awarded the human form must act differently from animals. Animals like dogs and hogs enjoy sense gratification by eating stool. After undergoing severe hardships all day, human beings are trying to enjoy themselves at night by eating, drinking, having sex, and sleeping. At the same time, they have to properly defend themselves. However, this is not human civilization. Human life means voluntarily practicing suffering for the advancement of spiritual life. There is, of course, suffering in the lives of animals and plants, which are suffering due to their past misdeeds. However, human beings should be voluntarily accept suffering in the form of austerities and penances in order to attain the divine life. After attaining the divine life, one can enjoy happiness eternally. After all, every living entity is trying to enjoy happiness, but as long as one is encaged in the material body, he has to suffer different kinds of misery. A higher sense is present in the human form. We should act according to superior advice in order to attain eternal happiness and go back to Godhead. It is significant in this verse that the government and the natural guardian, the father, should educate subordinates and raise them to Krishna consciousness. Devoid of Krishna consciousness, every living being suffers in this cycle of birth and death perpetually. To relieve them from this bondage and enable them to become blissful and happy, bhakti-yoga should be taught. A foolish civilization neglects to teach people how to rise to the platform of bhakti-yoga. Without Krishna consciousness, a person is no better than a hog or a dog. The instructions of Rsabadeva are very essential at the present moment. People are being educated in and trained to work very hard for sense gratification, and there is no sublime aim in life. A man travels to earn his livelihood, leaving home early in the morning, catching a local train, and being packed in a compartment. He has to stand for an hour or two in order to reach his place of business. Then again, he takes a bus to get to the office. At the office, he works hard from 9 to 5. Then he takes 2 or 3 hours to return home. After eating, he has sex and goes to sleep. For all this hardship, his only happiness is a little sex. Yanmai tunadi grihamedi sukham hitucham. Rsabadeva clearly states that human life is not meant for this kind of existence, which is enjoyed even by dogs and hogs. Indeed, dogs and hogs do not have to work so hard for sex. A human being should try to live in a different way and should not try to imitate dogs and hogs. The alternative is mentioned. Human life is meant for tapasya, austerity and penance. By tapasya, one can get out of material clutches. When one is situated in Krishna consciousness, devotional service, his happiness is guaranteed eternally. By taking to bhakti-yoga, devotional service, one's existence is purified. The living entity is seeking happiness life after life, but he can make a solution to all his problems simply by practicing bhakti-yoga. Then he immediately becomes eligible to return home, back to Godhead, as confirmed in Bhagavad-gita 4.9. Janma karma cha me divyam evam veti tattvatah tyaktva deham punarjanma naiti mam eti sorjana. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take this birth again in this material world, but attains my eternal abode, O Arjuna. Význam.
V tomto verši pán Rsabadeva poučuje své syny o důležitosti lidského života. Výraz dhéha se vztahuje na kohokoliv, kdo přijal hmotné tělo, ale živá bytost, která obdržela lidskou podobu, musí jednat jinak než zvířata. Zvířata jako psy a prasata mají smyslový požitek z požírání výkalů. Lidé si po těžké celodenní námaze chtějí v noci užívat jídla, pití, sexu a spánku a přitom si musí také zajišťovat náležitou obranu. To však není lidská civilizace. Lidský život znamená dobrovolně podstupovat utrpení ve prospěch rozvoje duchovního života. V životech zvířat a rostlin je samozřejmě také přítomno utrpení, neboť trpí za své minulé přečiny. Lidé by však měli dobrovolně přijmout utrpení v podobě askeze, aby dosáhli božského života. Jakmile ho dosáhnou, mohou si užívat věčného štěstí. Každá živá bytost si chce ve skutečnosti užívat štěstí, ale dokud je uvězněna v hmotném těle, musí zakoušet různé druhy utrpení. V lidské podobě je přítomno vyšší vědomí. Měli bychom jednat podle rady z vyššího zdroje, abychom dosáhli věčného štěstí a vrátili se k Bohu. Významné je, že vláda a přirozený opatrovatel, otec, mají své podřízené vzdělávat a vychovávat k vědomí Krišny. Bez vědomí Krišny každá živá bytost neustále trpí v koloběhu zrození a smrti. Aby mohli všichni získat osvobození z tohoto otroctví a být blažení a šťastní, je třeba učit bhakti-yogu. Bláhová civilizace opomíjí učit lidi, jak dosáhnout úrovně bhakti-yogy. Bez vědomí Krišny však není člověk o nic lepší než prase nebo pes. Rsabadevovy pokyny jsou v současné době velice potřebné. Lidé se teoreticky a prakticky učí, jak těžce pracovat pro smyslový požitek a vyšší životní cíl neexistuje. Muž musí cestovat za živobytím, odjede brzy ráno z domova a nastoupí do vlaku, ve kterém se mačká s ostatními. Hodinu nebo dvě musí postát, aby se dostal na místo svého pracoviště a poté ho ještě čeká cesta autobusem. V kanceláři od 9 hodin ráno do 5 hodin večer těžce pracuje a pak mu trvá 2 nebo 3 hodiny, než se vrátí domů. Nají se, má pohlavní styk a jde spát. Jeho jediným štěstím za všechny tyto těžkosti je trocha sexu. Jan majt junády, grihamédy, sukham, hitučkam. Rsabadeva jasně prohlašuje, že lidský život není určen pro takovou existenci, které si užívají i psy a prasata. Ti dokonce ani nemusí kvůli sexu tolik dřít. Člověk by se neměl pokoušet napodobovat psy a prasata. Měl by se snažit žít jinak. Zde je uvedená alternativa. Lidský život je určen pro tapasju, askezi. Tapasjou se lze vysvobodit z hmotného zajetí. Když člověk dosáhne úrovně vědomí Krišny o dané služby, jeho štěstí je zaručeno navždy. Začne-li praktikovat bhakti-yogu o danou službu, očistí se tím jeho existence. Živá bytost hledá štěstí jeden život za druhým, ale všechny své problémy může jednoduše vyřešit praktikováním bhakti-yogy. Pak se bezprostředně kvalifikuje pro návrat domů zpátky k Bohu. To potvrzuje Bhagavata-dharma 4.9. Janma karma čame divyam evam jo veti tatvataha, jak tvá déham punarjanma, najty mám eti sol Arjuna. Ten, kdo zná transcendentální povahu mého zjevení a mých činností, se po opuštění současného těla nezrodí znovu v tomto hmotném světě, ale dosáhne mého věčného sídla, o Arjuna. Translation of the verse again. Lord Rsabadeva told his sons, "My dear boys, of all the living entities who have accepted material bodies in this world, one who has been awarded this human form should not work hard day and night simply for sense gratification, which is available even for dogs and hogs that eat stool. One should engage in penance and austerity to attain the divine position of devotional service. By such activity, one's heart is purified, and when one attains this position, he attains eternal blissful life, which is transcendental to material happiness and which continues forever." Znovu překlad verše. Pán Rsabadeva řekl svým synům: Moji milí chlapci, ze všech živých bytostí, které v tomto světě přijaly hmotná těla, nemá ta již byla dána lidská podoba, ve dne v noci těžce pracovat jen pro smyslový požitek, který je dostupný i pro psy a prasata požírající výkaly. Člověk se má podrobit askezi, aby dosáhl božského postavení od dané služby.
tak se očistí jeho srdce a když tohoto postavení dosáhne, získá věčný, blažený život, jenž je transcendentální hmotnému štěstí. Hare Krishna. I'm very honored and happy to be with all of you. Jsem velice poctěn a šťastný, že tady mohu být s vámi. In our stay here in this festival, we'll discuss the teachings of Rsabadeva. Tady na festivalu budeme diskutovat učení pána Rsabadevy. Because these teachings is extremely significant, also Prabhupada states this for modern people. Protože toto učení je velice důležité pro moderního člověka, jak říká Šrila Prabhupada. Lord Rsabadeva appeared just to teach people how to properly live and attain the ultimate perfection. Pán Rsabadeva se zjevil jenom za tím účelem, aby učil lidi, jak správně žít a dosáhnout svrchované dokonalosti. By his own example and also by his teachings. Svým vlastním příkladem a také jeho učením. And it's very important, this verse reveals what is the duty of the authority. Je velice důležité, tento verš zjevuje, co je povinností autority. And Rsabadeva himself will explain later on in 18th verse of this chapter what is the foremost duty of every authority. A později v 18. verši této kapitoly pán Rsabadeva vysvětluje, co je ta nejdůležitější povinnost každé autority. Yes, he says that Guru nasasyat svajano nasasyat pita nasasyat janini nasasyat devam natasyan napatishcha sasyan namochayatsyak samapitam vityum. That one shouldn't become a guru. Guru nasasyat svajano nasasyat. Říká, že člověk by se neměl stát guruem. And one should not become even a relative. A ani by se neměl stát příbuzným. And a father or mother. Ani otcem či matkou. Or a husband. A nebo manželem. Or even a worshipful deity. A nebo uctívatelným božstvem. If one is not able to deliver those who are dependent on him. Pokud není schopen osvobodit ty, kdo na něm závislí. So we can see in this first verse, Lord Rsabadeva takes this instruction to his heart also, and instructs not just his sons, but if we see from previous chapter, he explained this knowledge also to all the citizens because he was a king. A tak vidíme tady v tomto prvním verši, že on tu instrukci bere opravdu blízko ke svému srdci a říká ji nejen svým synům, ale také, jak vidíme v minulé kapitole, tak všem obyvatelům, protože je králem. So, if whatever position are we put in, for example, here are many brahmacharis and grihastas and maybe some vanaprastha. Ať už jsme v jakékoliv pozici, vidíme tady, máme brahmačary, grihasty, možná i vanaprasty. Yes, and we expect a sannyasi. A očekáváme sannyasiho. So, in whatever position we are responsible for someone. Že ať už jsme v jakékoliv pozici, tak jsme vždy někomu zodpovědní. Za někoho zodpovědní. And our foremost duty and mission in life is to spread Krishna consciousness. A naší nejdůležitější povinností je šířit vědomí Kršny. Yes, because only Krishna consciousness is beneficial for living entity. Ano, protože pouze vědomí Kršny je prospěšné pro živou bytost. Everything else is just death. Všechno ostatní je pouze smrt. Nothing else. Nic jiného. Some ideas that we can enjoy, but it is explained here that this enjoyment is for stool eaters. Je tady nějaká myšlenka, že si můžeme užívat, ale zde je také vysvětleno,
Že tento požitek je pouze pro ty, kdo žerou výkaly. And what does enjoy at all? A co si vlastně užívat? This body is a whirlwind of matter. Toto tělo, to je jenom takový vír hmoty. Of whirlwind of gross matter and whirlwind of subtle matter. Takový mix hrubé hmoty a jemné hmoty. So, if we try to satisfy this whirlwind of matter, we can satisfy it by the same substance that this whirlwind is composed of. Takže pokud se snažíme uspokojit tento vír, tak ho můžeme uspokojit jedině tím, z čeho je stvořen. For example, if you want to satisfy the body, we should consume the food that is the same substance than like a body. For example, we have biological body, organic, and so we have to consume organic substance. Když chceme uspokojit toto tělo, tak musíme, protože to tělo je organická hmota, tak my musíme přijímat také organickou hmotu jako jídlo. And if we want to satisfy our subtle body, we have to feed it with subtle substance like music, art, or anything like this, of subtle substance. Pokud chceme uspokojit své jemné tělo, tak ho musíme nakrmit nějakou jemnou hmotou, jako je například hudba, umění a tak dále. But we know from Bhagavad-gita, from the beginning, very beginning of the Lord Krishna's teaching, that we are not the body, not the subtle, not the gross body. Ale dobře víme z Bhagavad-gity, z úplného začátku, že nejsme toto hmotné tělo, ani jemné, ani hrubohmotné. So if we try to satisfy this body in order to become happy, will be miserable. Takže pokud se budeme snažit uspokojovat toto tělo, abychom byli šťastní, tak nakonec budeme nešťastní. And because of this illusion that we are these bodies, either gross or subtle, we always try to satisfy this body. A kvůli té iluzi, že jsme toto tělo, ať už hrubé nebo jemné, tak se vždy snažíme uspokojovat to tělo. Therefore this hearing is so important. A proto toto naslouchání je tak důležité. Nityam Bhagavata-seva, always here and here and here. Otherwise, just translate. Vždy naslouchat. Nityam Bhagavata-seva, neustále naslouchání, jinak. Otherwise, we will just take this knowledge theoretically. Jinak toto poznání přijmeme pouze teoreticky. Yesterday we heard Manidhar Prabhu explain that this youth many times they skip lectures. Včera jsme slyšeli od Manidhar Prabhu, že jako mladí tak častokrát vynechávali lekce. Yes, we have. Takže to byla mládež oddaných. We have heard this so many times, so why repeat again and again? Proč to opakovat? Slyšeli jsme to už tolikrát. Why repeat again and again? Proč to opakovat znovu a znovu? Yes, we should know Krishna Katha is the life of the living entity, not just a devotee. Ano, my víme, Krishna Katha, to je život živé bytosti, ne oddaného. This is Kirtanam also, Krishna Katha. To je Kirtanam, Krishna Katha. So, it's the life of this age of Kali Yuga, not just chanting of the holy names. Of course, this is foremost, but without proper hearing, we cannot properly chant. Toto je život v Kali Yuze, protože samozřejmě je tady také zpívání, ale bez správného naslouchání nevydržíme zpívat. And therefore Prabhupada stresses so much that even though Lord Chaitanya himself says that the highest process of this age is to chant the holy name, Prabhupada says the foremost process is hearing. Ale Šrila Prabhupada zdůrazňuje, že přestože Šri Chaitanya Mahaprabhu zdůrazňoval, že proces pro tento věk je zpívání svatého jména, tak Šrila Prabhupada zdůrazňuje, že nejdůležitější je naslouchání. Yes, and we explain, without proper hearing,
there is no proper chanting. A můžeme vysvětlit, bez správného naslouchání není správné opěvování. And yes, and we should go deep in this chanting. Ano, měli bychom jít hluboko do toho zpívání. I see so many times that devotees are just chanting here and there and scrolling through the phones. Vidíme mnohokrát oddaní, oni zpívají tu a tam a přitom prohlížejí telefon. In this way we can never connect with the holy name. A tímto způsobem se nikdy nemůžeme spojit se svatým jménem. We should face the facts. Měli bychom čelit té realitě. We can never connect with the holy name. Takto se nikdy nemůžeme spojit se svatým jménem. As explained in the beginning of Bhagavatam, that living entities in this age are lazy. Jak je vysvětleno na začátku Šrimad Bhagavatamu, živé bytosti v tomto věku jsou líné. And of course, devotees are having this material background. They also tend to be lazy. A samozřejmě i oddaní, protože mají to hmotné pozadí, tak tady existuje taky ta tendence být líný. And the consequence of this laziness is to imagine, there is nowhere in the Bhagavatam or any of our scriptures confirmed, but we like to imagine that the process is mechanical. A na základě této lenosti, tak my si rádi představujeme, že ten proces je mechanický. Yes, and I just chant, and I'm chanting 16 rounds, and I will go back home, back to Godhead. Já prostě chantuju, budu zpívat svých 16 kol a půjdu zpátky domů, zpátky k Bohu. This is great illusion. A to je velká iluze. Yes. Lord Krishna himself says, Yam yam vapi smaramavan tyajantyante kalevaram tam tamaveti kante sadatat bhavavita. In 8th chapter of Bhagavad Gita. Whatever state of consciousness one has at the time of death, he will attain this state of being without doubt. Protože Pán Krishna potvrzuje v 8. kapitole Bhagavad Gita, ať už máme jakýkoliv stav v mysli v okamžiku smrti, tak té destinace dosáhneme bez pochyby. And if we chant like this, if our connection is extremely superficial, not deep, Takže pokud takto zpíváme, že naše spojení je velice povrchní a není hluboké, then we'll definitely think of so many things. tak rozhodně přemýšlíme nad mnoha různými věcmi. And this is one of the reasons why we don't go deep in the holy name, because we have mind full of other thoughts, isn't it? A to je jeden z těch důvodů, proč se nedokážeme ponořit do hloubky svatého jména, protože máme mysl plnou různých myšlenek, není to tak? Because if Krishna would be the only thing which would occupy our thoughts, we would be completely immersed in the holy name. Protože pokud Krishna by byl jediné, co okupuje naši mysl, tak bychom se velice hluboko pohroužili do svatého jména. So we just and the consequence, because one is not engrossed in the holy name, he is engrossed in other thoughts. A ten důsledek, že nejsme pohrouženi do svatého jména, je, že jsme pohrouženi do jiných myšlenek. And here it is explained why. A zde je vysvětleno proč. Because we want to be happy. Protože chceme být šťastní. As simple as that. We want to be happy. Ananda mayobhyasat. We always want to be happy. A je to úplně jednoduché. Chceme být šťastní. Ananda mayobhyasat. Chceme být vždy šťastní. This is our nature. We don't want to be miserable not even for a moment. To je naše přirozenost. My nechceme se cítit špatně ani na okamžik. But because of illusion, we think that other things will make us happy. Ale kvůli iluzi si myslíme, že jiné věci nás učiní šťastnými. So we can check our thoughts during our chanting also. Takže můžeme zastavit své myšlenky v průběhu zpívání svatého jména. So whatever thought is coming to our mind during our chanting, it means that in this way I want to enjoy, either I want to avoid suffering.
můžeme sledovat svoji mysl a vidět, ať přichází jakákoliv myšlenka, tak tímto způsobem chci si užívat, chci se vyhnout tomu zpívání svatého jména. Chci užívat anebo se vyhnout utrpení. Chci užívat anebo se vyhnout utrpení. Yes, because and this is for the same goal, of course, to be happy. Protože to je stejný cíl, být šťastný. Yes. So it is very important to hear again and again and again that this knowledge, we finally come to this conclusion. Yes, I want to give up all other things, all other ideas of enjoyment, all our other ideas of happiness, and just completely devote ourselves to Krishna. A proto musíme znovu a znovu naslouchat, abychom dospěli k tomu závěru, že ano, chci se úplně odevzdat Kršnovi, chci se zbavit čehokoliv jiného. Because these bodily enjoyments and mental enjoyments are meant for stool eaters. Protože tyto tělesné a myšlenkové požitky jsou určeny jen pro požírače výkalů. Yes, someone might argue why such hard words like stool eaters and animals, dogs, hogs. A někdo může argumentovat, proč tak tvrdá slova, požírači výkalů, prasata a psy. Yes, Shravana Karishi, Shikurnitaya ki jai, also states like this. Shravana Karishi to taky takto vyjadřuje. How it begins, his verse, famous verse, about dogs, hogs, camels and asses. Shvavid varahostra karehi. Samstutah purushak pushu. Nayat karna peto. Jatu karma. Jatu nama gatagrajaha. Yes. That those who are dogs, like dogs, hogs, camels and asses, they glorified other animals who are like them and who are not devoted to the holy names of the Lord. Jako říká Shravana Karishi, ti, kdo jsou jako prasata, velbloudi, psy, tak oni opěvují zvířata, jako jsou oni sami, a ne svaté jméno Pána. Yes, so we should know these words are not just to stress something, but they also carry some deep meaning. Měli bychom chápat, tato slova tady nejsou jenom proto, aby něco zdůraznila, ale oni samo o sobě nesou hluboký význam. Dogs, for example, are very significant for our understanding, because dogs are, besides stool eaters, they are very faithful animal. Důležité pro nás jsou například psy, protože kromě toho, že jsou požírači výkalů, tak jsou taky velice věrná zvířata. And this can be very good characteristic, isn't it? A to může být velice pěkná charakteristika, že? But the problem is that the living entity is faithful to a cruel master. Ale problém je, že živá bytost je věrná krutému pánu. And this cruel master is called Maya. A tomuto krutému pánu se říká Maya. Yes. Yes, and we believe in this cruel master. We faithfully worship our cruel master as long as we don't become a humble servant of the servant of the servant. A my velice věrně sloužíme tomuto krutému pánu a uctíváme ho, dokud se nestaneme služebníkem služebníka. And this master will definitely kill us. A tento pán nás rozhodně zabije. So, in order to understand that this cruel master is not just a parent, Rupa Goswami explains in Upadeshamrita in three opening verses what is detrimental for our devotional service and what is beneficial for our devotional service. A proto, abychom si vymanili z nadvlády tohoto krutého pána,
tak Šrilarupa Gosvámi vysvětluje na začátku Upadešamrity v prvních 3 verších, co je příznivé pro oddanou službu a co je smrtelné pro oddanou službu. Yes, we cannot, of course, we don't have time to go deep in these things, in these items, but we should understand why Rsabadeva here emphasizes so much the pul divyam, that we should engage in transcendental tapa, transcendental austerities. Že nemáme čas, abychom dokonale prostudovali ty jednotlivé prvky, ale musíme pochopit, proč pán Rsabadeva tak moc zdůrazňuje tapo divyam, tu božskou askezi. Yes, no one wants to engage in some austerity. Nikdo se nechce zaměstnat v nějakém odříkání. And here Prabhupada interestingly translates this as suffering. A zde velice zajímavě, že Prabhupada to překládá jako utrpení. That we should voluntarily suffer. Že bychom měli dobrovolně trpět. Yes, because in Slovene we have a proverb that without some effort or toil, we cannot even put our shoe on. Ano, na Slovinsku máme takové přísloví, že bez úsilí nebo bez utrpení si nemůžeme ani obout boty. Yes, so and every endeavor, every toil, every trying to achieve something means some kind of suffering. Ano, každá snaha, každý pokus o dosažení něčeho, tak sebou nese určitou míru utrpení. Whatever we try to achieve, even in this world, means so much austerity, actually, so much suffering to give up something that is very tasty for the tongue. For example, if you want to become an Olympic champion. Cokoliv se snažíme dosáhnout i tady v tomto hmotném světě, tak sebou nese mnoho utrpení. Například, když se chceme stát olympijským vítězem, tak se musíme vzdát mnoho dobrých věcí pro náš jazyk. So and we have to train very hard, and if you want to become a doctor, we have to study so much, even things we don't want. A musíme velice tvrdě trénovat, anebo když se chceme stát lékařem, tak musíme studovat spoustu věcí, které nás třeba ani nezajímají. So there is so many things that are bringing us suffering in the way that we train to achieve our goal. Takže je tady tolik věcí na cestě k dosažení našeho cíle, které nám přináší utrpení. And suffering is also lust. A utrpení je také chtíč. And in many words, in many languages, the same word for lust means also suffering. A v mnoha jazycích to stejné slovo pro chtíč také znamená utrpení. Yes, for example, here in English, passion means suffering also, because we know Jesus' passion. Víme například z angličtiny, tady je slovo passion, a to také znamená utrpení, jako Ježíšovo utrpení. Yes, and is there anyone who knows German? Někdo, kdo zná němčinu? How is in German passion Leidenschaft. and suffering? Leiden. Yes, it's the same. Takže v němčině to vychází taky stejně. Yes. So passion means suffering. So more we crave for sex, more we suffer. Takže ten chtíč to znamená utrpení. Čím více toužíme po sexu, tím více trpíme. And we become enslaved by sex desire. A jsme zotročeni tou sexuální touhou. Yes. More we are addicted to sex, deeper is our bondage. A čím více jsme závislí na sexu, tím hlubší je naše připoutanost.
vázanost. Yes. So here Rsabadeva explains tapodivyam. So we should voluntarily engage in divine austerities. A zde pán Rsabadeva vysvětluje tapodivyam. Měli bychom se dobrovolně zaměstnat v odříkání. And because we all want this goal, which is explained here by Rsabadeva at the end of this verse, to attain Brahma Saukyam Tvanantam, to attain perfect spiritual bliss. Protože my všichni chceme dosáhnout toho cíle, který tady pán Rsabadeva vysvětluje na konci verše. Brahma Saukyam Tvanantam, věčný blažený život. Yes. This is our goal. So an intelligent person will go deep in his austerities. Že inteligentní osoba se pohrouží hluboko do svého odříkání. And foremost austerity for this age is to chant the holy name. A největší, nejdůležitější odříkání pro tento věk je zpívání svatého jména Pána. And hearing. Sravanam Kirtanam. A naslouchání. Sravanam Kirtanam. Yes, and I believe this festival is called Sravanam Kirtanam Festival. Tak jako tento festival se nazývá Sravanam Kirtanam Festival. Yes, so we should go deep in Sravanam and Kirtanam. Takže bychom měli jít hluboko do Sravanam a Kirtanam. Don't be superficial. Vypořádat se s tou povrchností. And if we don't go deep in our japa, A pokud nepůjdeme do hloubky své džapy, we will never connect in our kirtan also. tak se nikdy nespojíme v našem kirtanu. Then kirtan will be some kind of entertainment, maybe. Potom kirtan bude možná nějaké pobavení. Yes, we enjoy entertainment of kirtan. My si můžeme užívat tu zábavu v kirtanu. And this is good to some degree. A to je dobré do nějaké úrovně. But it will not connect us to the Lord, really. Ale nespojí nás to s Pánem skutečným způsobem. And we'll still have heart full of different desires. A naše srdce bude stále plné různých tužeb. So only if we go deep in our japa, we can then realize how full of different desires and anarthas is my heart. Pouze pokud se dostaneme hluboko v naší džapě, tak můžeme pochopit, jak naše srdce jsou plná různých anárt a nechtěných tužeb. And we'll start to cry to Krishna, please help me transcend this my conditionings. It's impossible for me to overcome them. A potom přirozeně budeme plakat po nejvyšším Pánu, Pane, prosím, pomož mi překonat všechny ty nečistoty, já sám si jich nedokážu zbavit. And it's confirmed by Krishna himself, we cannot go beyond this maya. A je potvrzeno Kršnou samotným, že se za máju nedokážeme dostat. Devi hiesha gunamayi mama maya duratya mam eva ye prapadanti maya metantarantiti. That is, material energy is completely we are unable to overcome it because it's most powerful. It's his divine energy. Protože tato hmotná příroda, to je něco, co se nedá vůbec překonat. My toho nejsme schopni, protože je to Kršnova svrchovaná energie. Mam eva ye prapadanti. So if one surrenders only to me, then it's possible to go beyond it. Pouze pokud se člověk odevzdá mně, tak se dokáže dostat za tuto energii. Yes, mam eva, nothing else. And that means, of course, our heart, not just our words. A to znamená, mám Eva, odevzdat se mně, to znamená nejen slova, ale i naše srdce. Yes, so it doesn't mean that we just chant and make a tick, yes, I chanted 16 rounds. A to neznamená tady zpívat a pak si zaškrtnout, ano, čentoval jsem 16 kol. But to surrender our heart to Krishna. Ale odevzdat své srdce Kršnovi. Yes, only then is mam eva ye prapadanti. Pouze potom je to mám Eva je prapadente. So I invite you to chant really focused. That means no phone during chanting.
Takže vás zvu, pojďme zpívat velice soustředěně, to znamená bez telefonu. No sound should come from the phone. Žádný zvuk by neměl přijít z toho telefonu. No light should come from the phone. Žádné světlo by nemělo přijít z toho telefonu. Yes, the phone is the ultimate distractor of Kali Yuga. Telefon to je ten konečný rozrušovatel Kali Yugy. And don't speak to no one during your japa. A s nikým nemluvte, když čantujete. Don't look through the windows during your japa. A nedívejme se z oken při džapě. Don't do anything during your japa. Nedělejme nic při džapě. Just chant Jenom zpívejme. and cry to Krishna to connect, that you be able to connect with him. A plakejme po Kršnovi, abychom byli schopni se s ním spojit. In Christianity they say that God is a jealous God. God is. Jealous. No, v křesťanství říkají, Bůh je žárlivý. And this is normally considered a bad quality, isn't it? A normálně se to považuje za špatnou kvalitu, že? But we say the same. It's completely unattached. Ale my říkáme to stejné, on je úplně odpoutaný. One of his qualities. To je jedna z jeho kvalit. So if we don't devote our heart completely to him, he will not reveal himself. Pokud neodevzdáme své srdce plně jemu, tak on se nám nezjeví. And this is explained also in 5th canto. Muktim dadati karhichit smana bhakti-yogam. He can easily give mukti, but not bhakti. A to je také vysvětleno v 5. kapitole, že snadno může dát mukti, ale ne bhakti. Yes, so only if we crave for Krishna, cry for Krishna, plead Krishna, then Krishna can reveal. Pouze pokud budeme opravdu plakat po Kršnovi, tak potom se Kršna zjeví. Hare Krishna. Is there any question or comment? Otázka nebo komentář? Yes, please. I really like the point about people in general in Kali Yuga are lazy, so we also need this quality in our devotional service, so therefore we don't chant properly. So how we can overcome this laziness? Mně se velice líbil ten bod ohledně lenosti, že lidé v Kali Yuze jsou líní a my také si to přinášíme do dané služby, takže jak překonat tuto lenost? By two processes. K tomu jsou dva procesy. One is deep hearing of Krishna Katha. Jeden je hluboké naslouchání Krishna Katha. To understand these points here, it's not just meant to make a big book. Yes, Prabhupada, I have to fulfill so many pages and I'll be considered a great erudite scholar. Že všechny ty body, které jsou v té knize, tak to není proto, aby šel Prabhupada, naplnil ty stránky a byl považován za velkého učence. Yes, so he wrote these books, and of course Srimad Bhagavatam itself was spoken just for our benefit. On sepsal tyto knihy a také samotný Srimad Bhagavatam byl vysloven jenom pro náš prospěch. So attentive hearing is one process. Takže pozorné naslouchání, to je jeden proces. And the other process is to associate with enthusiastic devotees. A druhý proces je sdružovat se s nadšenými oddanými. Who are full of fire for Krishna. Kteří jsou plní ohně pro Krishnu. And of course we should know that they're also properly situated in tattva. A samozřejmě také, kteří jsou správně umístěni v tatvě. So that they're not fanatics. Že nejsou fanatičtí. Yes, because if they wrongly understand Krishna consciousness, it's also not beneficial for our Krishna consciousness. Protože pokud nemají správné pochopení vědomí Krishny, tak to také není dobré pro náš duchovní pokrok. Yes. So, good association. Therefore, Shastra always stresses this
sadhu sanga, sarva shastra hoy. Lava matra sadhu sanga, sarva siddhi hoy. Yes, one can attain all perfection by sadhu sanga. Že společnost oddaných, to je to nejdůležitější, proto šástra znovu zdůrazňuje, že pomocí společnosti oddaných můžeme dosáhnout dokonalosti. Hare Krishna. Yes, please. Rozrušenost mysli. Soustředí džapu. Mám teď nějaký čas velký problém v tom najít správnou společnost oddaných. Jo? There is this disturbance of mind during japa, and currently I have some problems to find proper association of devotees. Mám takový pocit, že jsou nějaké dva tábory oddaných. Když se podívám tady, tak tady nevidím žádné oddané třeba z Čech, jenom z Moravy a ze Slovenska. I have such a feeling that there are like two camps of devotees. When I look around, I don't see devotees from Czech, I can see only devotees from Moravia or Slovakia. Mám takový pocit, jakoby jedna skupina na tu druhou vždycky něco měla, že ti jsou moc fanatičtí, ale ti jsou zase moc liberální. Já nevím, mezi čím si vybrat. Jak k tomu přistupovat. There is this feeling that as if one group have something against each other, they are too fanatic or they are too liberal, and I don't know what to choose. Hare Krishna. Politics destroy bhakti. Politika ničí bhakti. So we should avoid politics by all means. Takže bychom se měli vyhnout politice za každou cenu. When we smell politics, we run away. Jenom když ucítíme politiku, tak utíkáme pryč. Don't engage in politics. Nezaměstnávejme se v politice. Don't hear it, don't speak it, don't engage in it. Nenaslouchejme jí, nemluvme jí a nezaměstnávejme se v ní. If we engage in politics, it will be finished. Pokud se zaměstnáme v politice, tak budeme vyřízeni. So this is so important to understand. Toto je velice důležité pochopit. So seek association of those by whom you are inspired. Hledej společnost těch, kdo tě inspirují. And those who don't talk politics. A těch, kteří nemluví politiku. Yes. And politics, what does it mean, politics, actually? A co to ve skutečnosti znamená politika? Politics means I want to be the Lord and Master. Politika znamená, já chci být pán. I don't want to be the servant of the servant of the servant. Já nechci být služebník služebníka služebníka. And I just today I read Srila Prabhupada's purport to some verse in Madhya Kanda of Chaitanya Charitamrita. Zrovna dnes jsem četl význam od Srila Prabhupády v Madhya Lile Chaitanya Charitamrity. That the highest achievement of a devotee, of human life actually, is to become a servant of the servant of the servant of the devotees. Že největším úspěchem oddaného nebo lidí obecně je stát se služebníkem služebníka služebníka. Yes, and this is taught by Lord Chaitanya himself. A to učí samotný pán Chaitanya. So, if anyone wants to be the Lord, I accept this very well. I'm your servant. Takže pokud se někdo chce stát pánem, ano, velice dobře, já budu tvůj služebník. So I have no problem with this, your lordship. Nemám potíž s tvým panováním. I always accepted you as my Lord. Vždycky tě přijímám jako svého pána. How can I serve you? A jak ti mohu sloužit? If he's a devotee, he can engage us in Sravanam Kirtanam. Pokud je to oddaný, zaměstná nás ve Sravanam Kirtanam. So don't bother if others fight amongst each other. Tak nestarejme se o to, když ostatní mezi sebou bojují. Living entities in this world will always fight each other.
Živé bytosti v tomto světě budou vždy proti sobě bojovat. There is conflict on every level of existence. Jsou tady konflikty na každé úrovni existence. Even if you take a drop of blood from your body, you'll see all different civilizations in warfare. Když vezmeme jenom kapku krve ze svého těla, tak tam uvidíme celé civilizace, které jsou zaměstnány ve válce. One blood particles, or how it's called, against other. Některé částečky krve bojují proti jiným částečkám krve. And against the intruders into the blood. A proti nepřátelům, kteří přicházejí do té krve. So, material world means conflict. Takže hmotný svět znamená konflikt. Why? Because everyone wants to be the Lord. A proč? Protože každý chce být pán. And there is no place for two lords. A není místo pro dva pány. And therefore there is conflict. A proto je tady konflikt. Conflict between husband and wife. Konflikt mezi manželkou a manželem. Conflict between children and parents. Konflikt mezi dětmi a rodiči. Conflict between students and teachers. Konflikt mezi studenty a učiteli. And also between friends. A také mezi přáteli. On every level of existence. Na každé úrovni existence. So as long as we stay on material platform, we'll be in conflict. Takže dokud jsme na hmotné úrovni, budeme v konfliktu. So we don't strive to maintain our material position. Takže my se nemusíme usilovat o udržení své materiální pozice. So if there is anyone who wants to be the Lord, we accept this, no problem. I have no problem because I'm a servant. Takže pokud tady někdo chce být pánem, tak to je v pořádku, protože my chceme být služebníky. Of course, we don't serve according to crazy whims of diseased living entities. Samozřejmě nesloužíme podle bláznivých nápadů nemocných živých bytostí. Yes, because if a person is diseased, the doctor doesn't serve the patient according to the whims of the diseased person. Protože pokud je osoba nemocná, tak lékař nejedná podle nápadů té nemocné osoby. But in such a way that the diseased person can be cured. Ale jedná takovým způsobem, že ta nemocná osoba se může vyléčit. So if we can help this person who tries to be the Lord in such a way that he becomes even gradually Krishna conscious, we should try and help such a person. Pokud ta osoba se snaží být pánem, tak my si musíme snažit pomoci, aby alespoň postupně se dostala k vědomí Kršny. But if we have no hope, we can serve such a person in such a way that we avoid him completely. Ale pokud nemáme naději, že tímto způsobem té osobě můžeme sloužit, tak se jí úplně vyhýbáme. And pray for him. A modlíme se za tu osobu. Hare Krishna. Ještě doplňující otázku. Ten konflikt vzniká i v různém porozumění tomu, co říká Šrila Prabhupáda, protože obě dvě strany, mám pocit, že obě dvě strany říkají prostě, argumentují správně. A mám pocit, že mě to inspiruje, ale současně mě inspiruje i to druhé. Já teďka nevím, čem si vybrat. Jak mám to pochopení správně? And the conflict is on the level of what Srila Prabhupada is saying, also on the understanding of what Srila Prabhupada is saying. And it seems that both parties are arguing properly and giving proper argument from the scriptures. And I seem to be inspired by both sides, so I don't know which one to choose. Choose both. Tak si vyber obě. If both are correct, then perfect. Why we should be partisans? Tak pokud obě jsou správné, tak super, proč bychom měli být partizáni? Why we should support some party against the other party? Proč bychom měli podporovat nějakou skupinu proti jiné skupině? It's craziness. We should accept absolute truth. And okay, if one is explaining absolute truth,
I'm perfectly happy. Yes, we should explain absolute truth. And if others explain absolute truth, yes, great. We all explain absolute truth. No, to je bláznoství podporovat jednu či druhou skupinu. My se snažíme porozumět absolutní pravdě a pokud jedna skupina vysvětluje absolutní pravdu, tak je to super. A pokud ji vysvětluje i ta druhá skupina, tak je to taky skvělé. Why we should try to beat each other with absolute truth? Proč bychom se měli snažit mlátit se absolutní pravdou? This is craziness, To je bláznoství. isn't it? We should inspire each other with absolute truth, not kill each other with absolute truth. Měli bychom se inspirovat absolutní pravdou, ne se zabít absolutní pravdou. Yes. So we should not engage in killing. Tak bychom se neměli zaměstnávat v zabíjení. We should engage in inspiring. Měli bychom se zaměstnat v inspiraci. And if we cannot inspire, we should inspire ourselves. A pokud nemůžeme inspirovat ostatní, měli bychom inspirovat sami sebe. And connect with the holy name. A spojit se se svatým jménem. And with those who inspire my devotion. A s těmi, kteří inspirují moji oddanost. Hare Krishna. I think we have no time anymore. And we can discuss also during prasad or after. Thank you very much for your attention. Srila Prabhupada ki jai, Gaur Bhakta Vrinda ki jai, Nitai Gaur Pramanande. Please accept my humble basis.